dejte vážení a milí přátelé proti proudu, proti proudaři, nepodvolení. Jsem moc rád, že se znovu spolu potkáváme a máme tady dneska hosta, kterého možná někteří už znáte, doufám, a kteří ne, tak ho poznáte a není to vyhrožování. Je s námi paní Pinelopy Pin -Pin Cimprychová, vítám vás u nás. Dobrý den, děkuji za pozvání. Eh, my jsme tady s paní Pinelopy, nebo jak jí říkají přátelé Lopy, už hovořili, ale hovořili jsme hlavně o těch zdravotních věcech. Dneska je téma podstatně jiné. Tak pojďme na to. Paní Pinelopy Lopy, já vím, co máte raději. Eh, jak říkám, my se dneska dostáváme, protože jsme v době tady už vlastně čistě předvolební, nebo už nám to klepe na dveře, za chvilku to tady bude, ty takzvané volby do Evropského parlamentu, nebo spíše volby do takzvaného Evropského parlamentu. A vy reprezentujete uskupení stranu, v hnutí, které si říká švýcarská demokracie. Můžete nám, protože se nás na to spousta lidí už ptalo, můžete nám říci, proč švýcarská demokracie, proč ne česká demokracie? Myslím si, že tahle otázka je velmi důležitá, protože máte pravdu, že i nás se lidi ptají, a bylo by dobré to tady vysvětlit. Ještě jenom na začátek, my jdeme do těchto voleb v koalici. Ještě my si to řekneme. Ještě si, si to, to řekneme, řeknem. tak zatím jenom. T... No, mě by zajímalo prostě nejdřív to vysvětlení té švýcarské demokracie. No, ten švýcarský systém je pro celkově, pro obyvatele České republiky velmi zajímavý. Tady nejde o to, abychom stoprocentně převedli všechno, co v tom Švýcarsku je důležité, ale podstatná většina už je tam naplánovaná. Jsou zde vyhlášky, zákony, ústava. A je všechny celá ta legislativa je nastavená tak dobře, že se ze Švýcarska stal výborný prosperující stát, nezávislý, suverénní a my bychom si přáli být takovým státem. Samozřejmě se můžou naskytnout některé věci a taky se už naskytly mezi tím, které bychom chtěli lépe, nebo věci, které jsou jenom pro Švýcarsko, transport přes Alpy, ale jsou prostě Ostatní věci, jako ústavou daný vyrovnaný rozpočet, tak proč na to neupozornit, že Švýcarsko to má a my si to přejeme taky? Eh, mě to trošičku připomíná takové ty těsně popřevratové nápady, které tady byly, které říkali, eh, co se budeme mazat s těmi našimi zákony. Prostě vezměte německý... Eh, právní řád, vezměte občanský zákon, zákonník, trestní zákonník a tak dále. Přeložte to a budeme rázem všechno, přeskočíme tu bariéru. Jenže ti, kdo to říkali, ty si vůbec neuvědomovali, že zákony vyjadřují vůli, nebo mají vyjadřovat vůli toho lidu, který tam žije a že nejsme Němci, že jsme češi, moravané, slezané, a že pro nás ty zákony bychom si měli vytvořit nebo obnovit, nebo re rekonstruovat znovu sami podle našich zájmů, našich tradic, našich, našich uh, zkušeností. Proto se ptám na tu švýcarskou. Myslíte, že je nutno vůbec uh, se tak rozhlížet a říkat, tohle by se nám líbilo, ale tohle tam už nechcem v tom. Nebylo by vlastně jednodušší a současně velmi složitější vzít z toho to, co se vám tak zdá správné a to transponovat do nějakého připravovaného textu, který by, řekněme, ústavního, který by nás tam dostal. Ale vy se hlásíte k té švýcarské demokracii úplně explicitně. E, a sama říkáte, že jsou tam některé věci, které by bylo nutno upravovat. E, řekněte mi, co vás na tom švýcarském modelu vůbec nejvíc zajímá? Já, já ještě tady k tomu bych řekla jednu věc trošku mimo, hned se k tomu vrátím. E, takový Singapur v roce 65 se rozhodl, přestože to byla hodně chudobná země. Podstatně chudobnější, než jsme my teď byli na tom hodně špatně a rozhodli se, že si právě vezmou takové ty dobré věci, aby začaly prosperovat. A do 30 let dohnali Německo a dnes ho přečili. Takže i my si přejeme postupovat tady tímhletím způsobem. A ten švýcarský systém má tu výhodu, protože se dělala anketa v jedné spravodajské relaci u, u českých obyvatel. A 25% českých obyvatel si přálo švýcarský systém. Hmm. Takže my můžeme říct, my vám ho chceme tady přivést. Všechny ty základní, ty nejlepší věci, které tam jsou. A to protože jsou které? A to jsou v té ústavě, jak už jsem říkala. Lid se může rozhodovat podle toho, jak se jim to hodí. Tam třeba vůbec nemají ústavní soud. Vidíte dnes, jakým způsobem ústavní soud rozhoduje. Okradl nás o tisícovku třeba na důchodech a vůbec celkově začíná postupovat tak, tak jak se to hodí několika lidem. Ano. Tam, když politici se rozhodnou ve Švýcarsku eh, předložit nějaký zákon a lidem se to nelíbí, tak mají možnost v referendu tyto zákony zvrátit. A stačí jenom 50 tisíc podpisů, aby referendum vyvolali. Mhm. A chci upozornit, že to referendum je opravdu transparentní. Lidé dostanou brožurku, takovou mm -hmm. dostanou domů. Když se podíváte, jsou tady tři referenda, tady v tomto případě. Může být i deset na jedno. A lid se opravdu vyjadřuje k tomu, co, co, co by si přál, ale pozor, to není jak tady u nás, že nám jede jenom ten jeden jediný narrativ, který chce strana a vláda. Ale tam jsou opravdu pro i proti veškeré ty informace. Čili ten občan má ty informace, aby se rozhodnul, má ta data a může se, může se podívat, říká to chci, to nechci. A pokud chceme měnit ústavu nebo chtějí měnit ústavu, tak potřebují 100 000 podpisů, ale i tu ústavu. O té ústavě rozhoduje lid Švýcarska, ano. což je úplně neskutečné. Takže. Proto se jim třeba podařilo, že zrušili burky, mají to přímo v ústavě napsané, zrušili výstavbu minaretu. Takže opravdu dali jasně najevo, co ty lidi chtějí a co nechtějí. Já, já tomu rozumím. Já, já do jisté míry bych řekl, že patřím k příznivcům té přímé demokracie. Asi si umím představit, jak říká se tímto oblíbeným termínem, který nesnáším, a nevím, proč ho sám používám, lze si představit, že neobtěžujeme, nebo že bychom neobtěžovali občany každou otázkou, ale těmi hlavními, které, aby je lidé rozhodovali v referendu tomu, to chápu. Ale dobře, vraťme se k tomu. Vy říkáte ústava. Změnit ústavu. Teď odhlédněme od toho, že je to v našem systému velmi složité změnit ústavu. On má totiž jistou pojistku v té ústavě, kterou máme, které se říká článek 9, čili materiální jádro ústavy. Nikdo neví, co to je, ale znamená to, že nelze změnit z té ústavy vlastně ty hlavní prvky. Je to absolutní násilí, které jsme převzali z Německa, jež mělo tento článek tam zabudován. Jako mocnost, která prohrála druhou světovou válku, a oni si ji chtěli, američané, ohlídat. My jsme zřejmě také prohráli, prohráli jsme zřejmě tu studenou válku a proto si nás chtějí tím ohlídat. Já bych byl pro, aby se ústava změnila, ale řekněte mi, proč máme přejímat třeba ty prvky nebo přeložit tu ústavu švýcarskou? Nebylo by zajímavější? A to bych docela ráda, kdybyste mi řekla, vzít ty některé podstatné věci, které vy teda pokládáte v té ústavě za úplně nejpodstatnější. Já tady řeknu jenom některé, jinak tady bych ráda divákům ukázala ano. přeloženou švýcarskou ústavu, kterou máme i na našich stránkách, jinak pozor. Objevili jsme, že údajně máme nějaký problém, že to je hrozba z našeho webu, takže se to budeme teď snažit napravit. Ale asi jsme pro někoho nebezpeční, protože ani na hmm. Facebooku nám nechtějí povolit reklamu, a teď útok i na ten náš web. Jo. Takže Známe asi, to my, také. Asi, asi jsme zajímaví, jinak jsme švýcarská pomlčka demokracie.cz. No a v té ústavě začíná to moc krásně, takže pro lidi, kteří jsou věřící a kteří jsou duchovní, začíná ústava ve jménu všemohoucího Boha, hmm. což normálně se nevyskytuje. Hmm. A mluví se tam opravdu o té svobodě těch lidí, o té nezávislosti. Hned na té ta první strana je hned taková taková silná. Takže opravdu, až naše stránky budou v pořádku, vřele doporučuju všem si tento překlad přečíst, protože už to máte v češtině. Zvláštní je, že nikdo do, dne, do dneska do tu ústavu nepřeložil. Přitom. Hmm by měla být zajímavá i pro právníky na výuku na právnických fakultách, aby viděli ty rozdíly, aby mohli porovnat. A co je tam důležité? Jak už jsem říkala, přímo v ústavě je napsané, že musí být, nesmí být deficitní rozpočet. Jo, to je, tady tu mám taky velmi pěkné, i, i, i Švýcarsko samozřejmě, Některé věci časem opravuje, mělo, bylo taky zadlužené. A když se podíváme tady na tenhle ten graf, tak nahoře je graf zadlužení Evropské unie a ten spodní graf to je zadlužení Švýcarska. Mm -hmm. A to Švýcarsko jde hodně dolů. Za těch posledních 20 let se snížilo o 20 zadlužení, kdežto tady v Evropské ano. unie asi chceme jít. Vypadá to tak, že do nekonečna. Ano, ano. Takže. Uh, kde vidět, že když si nastavíte dobrý systém a udržíte ty politiky nějakým způsobem, přestože oni jsou tam hlídani tím lidem, tam si nemohou dovolit jenom tak si cokoliv udělat, protože ani pro ně to není hezká vizitka, když nastaví nějaký zákon a lid se bouří. Není to asi to pravé ořechové ani pro ně. Takže jsou takový opatrní, vědí, co si mohou dovolit, a to je hodně důležité. To je, to je co se týče uh, zadlužování státu. Uh, Evropská unie, to už, to už jsou státy, já použiju ten zdravotnický žargon, uh, to už jsou uh, státy na jednotce intenzivní péče a uh, někteří jsou na tom už opravdu špatně. Víme všichni, že to zadlužení uh, státu, u kterých bychom si mysleli, že uh, byli naším vzorem Itálie, Francie. Španělsko, oni mají, Belgie, to mě překvapilo, všechny státy mají víc jak 100% Jasně. zadlužení HDP. No. A když si vzpomeneme to Řecko, jak mělo krizi před, nevím přesně, v kterém roce to bylo. Vy jste a, původem Řekyně. Ano, ano, takže já jsem to sledovala a byla jsem v té době i v Řecku. A pamatuju si, jak na ty lidi opravdu chtěli uh, tlačit tím, že zavřeli všechny banky a lidem vůbec nedali peníze. Aby věděli, jak se mají rozhodnout, takže je akorát naštvali. No, ale to nevadí, to, to, to není důležité. Důležité je, že v té době vlastně to zadlužení, co mělo tenkrát Řecko, má tady i vyšší zadlužení, ty ostatní státy evropské. A nic se neděje. Takže jde vidět, že jdeme někam, kde, kde to, není. to nejsou dluhy, které se dají splácet. I Česká je, republika ten dluh, který má, je hodně vysoký a opravdu nechápu, jak si může vůbec nějaký politik dovolit říct, že na tom ještě nejsme tak špatně. Hmm. Já, já to vždycky přirovnávám k tomu, že když, že to je jako takový ten rozdíl, když někdo skáče z desátého poschodí a my ze sedmého, tak je to lepší. No není Przez to ne. lepší. Takže je opravdu na čase, abychom se zpamatovali. A to je, to je jenom otázka financí. Potom, co se týče decentralizace. Švýcarsko je hodně decentralizovaný stát. A k tomu bychom se uh, měli přiblížit. Má, přímo v ústavě tam má uh, klauzuly subsidiarity. Se, subsidiarity. Takže pokud se ten stát, ten, uh, ta věc nedá řešit dole v těch kantonech, jakákoliv, Tak teprve v té chvíli se řeší na úrovni celostátní. No. Ale jinak, pokud lze cokoliv řešit na úrovni kantonu, my tady máme kraje, oni tam mají kantony a mají různé velikosti těch kantonů, opravdu hodně velké rozdíly, tak je nutné, aby řešili ty věci tam. Co se týče migrace, migraci taky bych řekla, že dokázali. Nakonec vládnout, i když sami si tam nechali pustit hodně lidí, dneska už chápou, že to nebylo to pravé ořechové. No, ale oni jsou složeni nakonec tolik z těch Němců, Italů a dalších, že asi jim to tolik Francouzů nevadilo, když to my jsme vždycky vlastně po válce byli unitární, jako stát, který, který měl tu dominantní složku velmi pevně zakotvenou tu Česko-Moravsko-Slezskou, když se nám podařilo odtud odsunout rozvrač, rozvraceče státu němec, německé sudeťáky. Ale já tomu rozumím, co říkáte. Chápu, kam tím míříte. Já jenom pořád si ještě kladu znovu tu otázku, protože to prostě zkoumám i z hlediska toho, co nám právě píší různí naši diváci, že vy teda v zásadě usilujete o to, aby tady bylo ten model stát, státní jakoby přenesen přenesencem. Ten základní, ano. A ten ten, základní. U nás jako třeba ale víme, že když určitě vás teď rádi slyšeli někteří moravané, protože eh, ta snaha o vysokou autonomii Moravy je u nás velmi jaksi silná a souhlasím s tím, že tam je spousta věcí, které by měla Morava dostat pod svou vlastní kontrolu, ale pořád u nás tím zvyšujeme riziko rozpadu toho zbytečku státu po Československu. Přičemž mě to trošku zní, jako kdybych slyšel z Bruselu eh, noty zvané Evropa regionů. Oni už nechtějí ani ty státy, Brusel už si představuje, že to, bude, to budou jen ty regiony, že budou, že jižní Čechy budou region, který se bude vztahovat k Bruselu, už ne k Praze, uh, už ne ke, svém, uh, ke svým zákonodárcům. Nemyslíte si, že tohle třeba hrozí, kdybychom sem přenesli ten švýcarský model? Jak už jste sám říkal, máme tam to, ve, ve Švýcarsku mají německou část, francouzskou, italskou a ještě tam to Je to jediný, jediný malý kanton. A není tam žádný problém. Vždycky záleží na tom, jak se to nastaví. Česká republika je prostě česká republika. Pro mě nikam jinam si nedovedu představit, že bychom šli. Ale jde o to, a velmi hezky se to říkal, že Moravané by si přáli, já jinak pocházím z Ostravy, tam jsme se narodila, ano. čili z Moravany samozřejmě také jsou s ním. Jsem moc ráda, že jsem na obou místech České republiky, takže mohu porovnávat a jsou s ním i s nimi, i tady s tohletou částí republiky. Je důležité, aby měli všichni pocit, že mají možnost nějakým způsobem ovlivňovat to dění v té České republice. Vemte si, když budou mít federaci, jenom takové ty nejdůležitější věci se budou řešit na té celostátní úrovni. A potom ty jednotlivé kraje si už ohlídají ty základní věci, které budou potřebovat sami. A to si myslím, že by se Moravě i, i, i Slezsku, i, i, české, i, i českým oblastem velmi líbilo. Je to, je to důležité pro to, aby měli všichni pocit, že jsou všichni ti důležití. Nejenom pár lidí tady nahoře. Vidíme, že se zastupitelská demokracie, to není demokracie, to je zločinecká. Zločinecký systém, nebo alespoň to takhle udělali ty lidi, co tam jsou, a neosvědčila se. Neosvědčila se, a oni to tam mají osvědčené. Ty lidi mají tu možnost uh, zvednout se, udělat to referendum. Možná ještě připomenu, že jak bylo referendum o vstup do Evropské unie v, ve Švýcarsku, tak dostali takovou velkou brožuru všichni do schránek, aby věděli, co si mohou myslet a co ne. A Švýcaři v referendu. Proto odmítli vstup do Evropské ano. unie. Tenkrát to bylo jenom Evropský hospodářský prostor, ale odmítli, protože věděli pro i proti. Ty naše lidé neměli šanci, protože referendum ano. o vstupu do Evropské unie v roce 2003, které proběhlo v České republice, bylo zmanipulované. A bylo zmanipulované přímo vládou. A my máme z ministerstva i ten papír ze dvou, máme dva, dva papíry úřední. Kde je napsané, že opravdu dali 200 milionů jenom proto, aby se ten vstup do Evropské unie podpořil, aby lidi měli ten pocit, že ho musí říct ano pro vstup. A ti, co byli proti, ty žádnou informaci nedostali. Takže to byla těžká manipulace. My jsme vlastně vstoupili do té Evropské unie pod vodem. Ano. Vstoupili jsme, a to už vůbec nemluvím o tom, jak se za tu dobu změnila a z čeho. Kam, kam dospěla v dnešní době? Ano, já, já vím, že vy jste se jako švýcarská demokracie eh, dali dohromady předvolebně do koalice se stranou, jejíž název teď přečtu a musím si na to vzít brýle, protože ten název je velmi dlouhý a vlastně vysvětluje ten název to, co jste mi teď řekla. Je to zjevná snaha o to, aby volič dostal na té. Na té kandidátce před oči i argumenty. Vaše, ta strana, ze kterou jste se spojili <coughs> do, voleb pro, do Evropského parlamentu, zní. Název strany je... Název koalice, jestli můžu Teda, říct. Promiňte, název koalice je referendum o vstupu ČR do EU v roce 2003 bylo zmanipulováno státem placenou kampaní za 200 milionů korun, která občanům sdělila pouze výhody členství, nevýhody byly zamlčeny, i přesto s celkem 8,3 milionů voličů pouze 3,5 milionů hlasovalo pro vstup, v závorce 4,8 milionů voličů bylo proti nebo nehlasovalo. Švýcaři se stali jedním z nejbohatších národů světa a členy EU nejsou. Vztahy s Evropskou uní řeší prostřednictvím Evropského združení volného obchodu a bilaterálních smluv, to je ta tzv. CEFTA, vydáváme se stejnou cestou. Teď jsem přečetl název vaší koalice. E, já tomu rozumím, proč to tak je, ale tu koalici vy říkáte tvoří politické hnutí švýcarská demokracie a politická strana státu příjme demokracie, pomlčka strana práce. Strana přímé demokracie, SPD, ta tady už je. Proč tedy tady vznikla další strana přímé demokracie a proč jste se s ní rozhodli spojit? My jsme chtěli původně do těch voleb jít jako švýcarská demokracie. A měli jsme na ministerstvu vnitra podanou žádost, kde bychom rozšířili tu informaci přesně o ten název té koalice, který tam máte teď, který jste momentálně přečetl. A ministerstvo vnitra nám to nedovolilo. A vzhledem k tomu, že jsou volby a mysleli jsme si, nebo pevně věříme, že do těch eurovoleb je důležité, aby ty lidi věděli, jak to bylo při vstupu do Evropské unie. Určitě. A t dostane každý volič, dostane ten volební lístek. A ministerstvo vnitro nám to nepovolilo, my jsme tam měli takovou tu určitou diskuzi, tak jsme řekli, zkusíme to jinak. Domluvili jsme se právě tady s tou druhou stranou, která pevně ctí ty, ty, ty tyto švýcarské principy, které si přejeme i my. A napsali jsme název koalice. A tady ta výhoda, že název koalice, kdyby to ministerstvo vnitra neodsouhlasilo tento název, tak můžeme jít k nejvyššímu soudu a za 20 dnů máte výsledek. A my už tady máme precedens. Víme, co napsal pan Cibulka, ten má třikrát více těch úvozů. Takže jsme čekali, jak se to nakonec vyvrbí a stížnou jsme samozřejmě podali i na to, že nám neodsouhlasili to původní znění, to naše, té švýcarské demokracie. Nakonec se podařilo, že díky tomu, že jsme postupovali tady tímhletím způsobem a na ministerstvu věděli, že Určitě, nebo aspoň tak z 90% doufám, že by ten nejvyšší soud odsouhlasil naš, náš postoj a naš, náš název, tak se rozhodli, že nám povolí potom jak tu první verzi, tak tu druhou verzi. Mm. Ale už jsme měli podaný ten název té koalice. Mm. Takže v této chvíli se nám vlastně podařilo si vydobít tento název, aby lidi byli informováni, protože oni nejsou. Hmm. Oni a nejraději bych byla, kdybychom dostali k volbám právě nějakou takovou tu brožurku o všech stranách, kde by každá strana, každá strana, že by měla možnost aspoň a čtyřky se vyjádřit k tomu, co si přeje a co, co chce přinést. Jako a proč tu možnost nemáte? No, nemají. kdo, jako, kdo si může dovolit? My jsme zkusili jednou v třech uh, krajích uh, uh, poslat, nebo v senátních obvodech spíš poslat uh, m, přes poštu letáky, a většina nebyla doručena. A uh -huh. pošta nám řekla, že to bylo všechno v pořádku. Jako uh -huh. není to jednoduché, když to tady u těch volebních lístků se to nedovolí. Uh -huh. Pokud by všichni opravdu dostali tyto volební materiály na všechny ty strany, tak. Uh, by to bylo to, co ty lidi potřebují, aby si mohli v klidu přečíst, o co jde. Měli by tam odkazy na webové stránky, mohli by se podívat uh, i na ty webové stránky, o co tam jde uh, a o co, o co vlastně ty hnutí a strany usilují. Ale upřímně řečeno, zkusme se zamyslet nad tím, co jsme zažili doteď. Všechny ty parlamentní strany, které dodnes byly u moci, tak jako nevidím tam tu. Že by, že by to šlo někam dopředu pro tu Českou republiku. Naopak, už tady není naše skoro nic, dluh neskutečný, a kromě toho ty takzvané evropské hodnoty, což nejsou z mého pohledu žádné hodnoty, jestli někdo si myslí, že Green Deal, genderové šílenství, COVID, migrace, prostě je to jenom rozvracení našich států. A už tím, když ta Evropská unie není schopná ani finančně hospodařit, není schopná vlastně udržet tu Evropskou unii nějakým způsobem dobře, tak jak proč nám vůbec říká, co máme dělat? Naopak jde vidět, že chce totálně rozložit všechny ty státy. Mm -hmm. A my jsme byli na určité úrovni, a znovu znovu si dovolím ukázat, jak je, jak, jak je ta Evropská unie zadlužena, jak jde. Jak jde ano, rozumím. Jak jde tady nahoru a Švýcarsko jde tady hmm. dolů? Hmm. Takže pojďme si vzít příklad tam, kde bychom si ho měli brát. A um, Švýcarsko taky spolupracuje s Evropskou unii. Ne, jasně, mají ale... spoustu zákonů, které převzali z Evropské unie, ale mohli bychom takhle třeba říci, že proč se neveme příklad z Norska, například, které taky hospodářsky je na tom podstatně lépe než celá ta eurozóna, ne, nemluvě o Evropské unii. Leč, já pořád ještě mířím k tomu, abychom, se do, abychom si řekli, jak vy postupujete. Mě to strašně zaujalo, proto se na to ptám. Mm -hmm. e, vy říkáte, že by každý měl dostat s tím volebním lístkem, každá strana by tam udělala si, řekněme, nějakou knížečku a s tím by to ty lidé dostali. A čtyřku, stačilo by A čtyřku, a čtyřku. Aby, aby to měli, jak to měli třeba v tom prvním referendu. V Evropské unii, ano, ano. o Evropské unii, to si myslím, že by bylo úplně ano. perfektní. Já jenom e, moje otázka zní jako člověka, který se v minulosti pár kampaní účastnil nebo ode mě chtěli někdo rady k tomu. E, m, myslíte si opravdu máte představu o tom, že český volič ve své naprosté většině, zvláště ten, který patří k těm nerozhodnutým, nebo dokonce k nerozhodnutím zda jít volit, že to bude studovat, že to bude si číst, že se to bude... Já se obávám, že lidé se rozhodují poněkud jinak, jinak a to spíš mě na tom chybí, že strany jako je vaše, nebo ostatní mimo parlamentní strany, se nedostanou do médií. Že třeba do těch hlavních mainstreamových médií, že třeba není vyhrazen po dobu volebních kampaní jeden kanál, například v případě ČT dvě, kde by třeba půl dne byl vyhrazen prostor pro to, aby se lidé mohli koukat na to, co říkají ti, kteří nejsou v parlamentu a podobně. Já tím chci pouze říci, já tím nechci vás nějak z toho odrazovat, já tím chci pouze říci, že to, co pokládám za opravdu hříšné a to, co tu takzvanou demokracii dělá diktaturu, je to, že ti ostatní nemají přístup do médií. Proto my se trošku snažíme, aspoň tady v protiproudu, zvát i lidi, a strany jako jste vy. Nicméně, abych nevykládal pořád, ale ptal se, protože od toho tu jsem. Pořád jste mi ještě neřekla, jaký je rozdíl mezi, mezi stranou státu přímé demokracie, strany práce a SPD, stranou přímé demokracie. Tomia, Okamury a Spol, kteří mají jakoby daleko větší šanci, myslím, se dostat do toho parlamentu než jiní, právě s tímto programem. Proč jste vy nebo vaši partneři neusilovali o to spojit se s nimi? Já jsem, já ještě řeknu k tomu, co jste říkal, co se týče ČT. Tam máme těžký problém, protože jsme tam dodali společnost spot do doby, kdy to chtěli opravené, tak jsme ho dodali. A nelíbilo se jim, že jsme ho nedodali o tři dny dřív, když chtěli úplně ty základní spoty, že to byla jenom oprava v té době. A mám pocit, že mají prostě nařízeno, abychom my v těch médiích nebyli. A navíc ty spoty, to máte na půl minuty a bude 56 spotů. 56 takových suvek do toho televizního vysílání. Ale tak proč nám nedají těch 28 minut? A proč to s námi nenatočí nějak, protože 56krát říkat pořád stejný argumenty k ničemu. Proč tam nemůžeme nějakým způsobem vystupovat? To je přesně to, co říkáte ta Já média. Myslím, to přesně, Není to vůbec transparentní ten, je to hodně netransparentní. Další problém jsou volby. My tady máme 5% limitaci. Ano. ano, a to je právě to, ten problém. Ta limitace vlastně udělala to, že milion hlasů bylo víceméně zahozeno do koše. V minulých parlamentních volbách. V minulých parlamentních volbách do poslanecké sněmovny bylo to v roce 2021. Ano. Takže milion hlasů. A těch milion hlasů si myslím, že pravděpodobně bylo ještě více, protože spousta lidí nevolí a bojí se té pětiprocentní klauzuly. Já si myslím, že je na čase, aby lidi přestali uvažovat na tou pětiprocentní klauzulí. Protože s takovou tam budou pořád ty stejní zločinci, jakou, jak si tam normálně vládnou. A my to chceme, jak je to ve Švýcarsku. Tam mají také 200 poslanců, ale žádná pětiprocentní klauzula tam není. Tam má člověk půl procenta a je poslancem. Slyšela jsem dokonce i od těch našich vlasteneckých nějakých kandidátů a lídrů, že to není úplně dobře, že tak 3%, protože se lidi nedomluví když se domluví ve Švýcarsku, když se lidi budou chtít domluvit, tak se domluví. Hmm. A pravda je, že jak byly ty poslanecké, ty volby do té poslanecké sněmovny, tak jsem se snažila ty lidi přesvědčit, že musíme nějakým způsobem spolupracovat a něco dělat. A asi rok jsme se scházeli takové ty malé uskupení různých, různých i názorů, ne úplně všech stejných, ale že šlo o to, abychom byli jak ta Národní fronta v, za druhé světové války, kde se spojili od lavice po pravici úplně no. všichni, aby porazili Hitlera. A říkala jsem si, to je úplně fantastické, takhle když se spojíme, tak ty lidi nebudou mít problém a budou si vyškrtávat, koho budou dovolit. Tu švýcarskou demokracii, tu někoho jiného, nechci nikoho jmenovat, protože abych nikomu neublížila, že jsem nejmenovala. Ano. No a víte, na čem to potom roce skončilo? <laughs> na mužském egu. Jedni se rozhodli, že si udělají něco jiného, druzí se rozhodli, že si udělají něco jiného a i ty další skupiny, co se rozhodli, že si udělají něco jiného, se dále rozložily. No. Takže to je ten problém a pokud budou chtít mít tady ty naše vlastenecké strany, které opravdu kopou pro tu Českou republiku a kterým jde o to, abychom to tady měli dobře pro naše lidi v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, pro naše lidi, tak... Myslím si, že se vždycky nějak dohodneme, ale jde o to, aby to ego tam nebylo. No, já, myslím, já myslím, že to je věc, o které my tady hovoříme docela, bych řekl, stále dokola, v, v, v mnoha rozhovorech. Já bych to jenom se vrátil k tomu, co jste říkala. Já jsem také proto, aby se měnila ústava, aby se, já bych byl například pro většinový volební systém a tak dále. Aby byl jasný vítěz a ten bral všechno a tak dále. To jsou různé názory. Já určitě. bych také byl pro toto. A jedním z nich by určitě byla změna volebního systému, aby tam nebyla ta klauzule pětiprocentní, ale my ji tu máme. My teď prostě jsme v situaci, kdy ji tu máme. A proto já se chci zeptat na pár věcí, které bezprostředně souvisí s těmi volbami které jsou před námi. Pojďme na to. Ten, já se budu asi opakovat, ale prostě zeptám se ještě jednou. Ten program přímé demokracie, který je zajímavý v mnoha ohledech, opravdu. Zvláště po tom, co víme, jak nás prostě eh, ti Zástupci lidu zrazují dnes a denně v parlamentu, hovořím o těch, především o těch vládních. Najednou je tady strana přímé demokracie a strana státu, přímé demokracie, strana práce. Proč tohle tříštění? Nyní, teď jste o tom hovořila. Jednali jste s, s, d, s třeba například se zástupci SPD, jestli by vás nechtěli, tva, tu, tu vaši část vašich voličů, abyste se s nimi spojili, abyste se třeba dostali na jejich kandidátku. Mluvili jste o tom? My jsme nemluvili konkrétně přímo s SPD, ale jak říkám, ten rok, jak jsme se scházeli každé pondělí poctivě, tak Je tam chodili i zástupci toho SPD. To Tomu rozumím. Ale, a tam mluvíte o tom EGU a tak, a tak dále. Ale... A neříkám, že to byli SPD, co to rozvrátili. Pozor, ne, to, neříkám. Já vím, to já vím. Ne. Ne, to, to já rozumím. Já jenom chci znát váš osobní názor. Vy, nejste, vy jste dvojka na té evropské kandidátce nebo kandidátce do, Evrop, do voleb Evropského parlamentu. Takže ten názor je důležitý. Neobáváte se toho, že právě třeba ti, kdo vás mají rádi, kdo vám věří, a budou vás volit. Je, vy jste ostatně už ve volbách jednou byli. Kolik jste dostali hlasů? 0,31% do, do té poslanecké sněmovny. Do té poslanecké sněmovny. Nějaký počet hlasů to ale je. A neobáváte se toho, že třeba právě tento počet bude chybět těm euroskeptickým stranám, řekněme, typu SPD, k tomu, aby tam... Měli více poslanců a mohli ve vašem slova smyslu eh, něco prosazovat? Já si myslím, že tohle je otázka spíš na ty další nové malé strany, které vznikly v posledním roce, které místo, aby se už k někomu přidali, tak zbytečně zakládají nové a nové úplně malinkaté strany. Tady jde o to, že my máme opravdu, nám nejde jenom o tu přímou demokracii. Mm -hmm. Ano, je to základ. Ale máme tam prostě podstatně větší ten širší ten program. Přejeme si federaci, přejeme si ústavou daný vyrovnaný rozpočet, přejeme si decentralizaci. Co se týče zdravotnictví, tam je to taky skvělé, že nesmí být narušována integrita tělesného stavu. Ten pacient má právo, nebo obyvatel Švýcarska má právo na to, aby se rozhodoval o tom svém těle. Není tam dokonce povinné ani očkování, a teď tím nemyslím na COVID, ale vůbec celkově u, u malých dětí. Takže uh, já si přeji svobodu. Svobodu v rozhodování, protože některým věcem rozumím podstatně lépe než naši zákonodárci. A nechci, aby mě tlačili někam, kde já být nechci. Hmm. A navíc tam ty lidi mají možnost se opravdu zauvažovat, dokonce i přejet do jiného kantonu, protože ten třeba nabízí lepší věci. Mají tam možnost se rozhodovat o vyšší DPH. Tam mají hmm. jenom 8 ve Švýcarsku. Jasně. A je to, my máme 21% tu, tu, tu vyšší tu, tu hodnotu. Ano, ano. A nejenom to tady prostě. Ať se, ať se podíváte, do které oblasti v České republice chcete, já už nevím, která je v pořád. No, a není to tím, že jsme právě v té Evropské unii? Ano. Není tedy cestou z toho maléru jako číslo jedna odejít z Evropské unie? Přesně to máme v úmyslu. My si přejeme být jako Švýcarsko, to znamená, že nebudeme součástí Evropské unie, ale budeme mít s nimi ty bilaterální vztahy se s těmi jednotlivými státy. Švýcarsko tím, aby mohlo spolupracovat s Evropskou uní, tak na to, na, musí platit 130 milionů franků, což je asi 3 miliardy korun. Oproti tomu, co dáváme my v té České republice, k čemu se zavazujeme, k jakým dluhům se zavazujeme, tak je to úplně pakatel a mají vlastně stejné možnosti. A když se jim něco nelíbí, tak řeknou ne, to se nám nelíbí a tohle dělat nebudeme a naši občané by s námi ani nesouhlasili. My bychom jim nemohli říct třeba kvůli té migraci, že už si nemůžou dovolit takhle volně s tou migrací zacházet, jak to dělá Evropská unie. Švýcarsko řeklo, pozor, my na to nemáme. Tak bohaté Švýcarsko na to nemá a my tady na to máme. Pak je tu kardinální otázka. K níž vlastně směřujeme. Já bych řekl, že 90%, 80-90% toho, o čem mluvíme a mohli bychom jít daleko hlouběji, já Trošku jsem se na ty vaše zásady podíval, jsou mě sympatické, e, tam bychom souhlasili. Ale je, je tu tedy ta kardinální otázka, tak proč kandidujete do Evropského parlamentu, když vy chcete odejít z Evropské unie? Není to spíš o práci tady u nás, uvnitř té země, v přesvědčování lidí, že ten hlavní náš malér se jmenuje Brusel. Proč kandidujete tedy? Co byste tam chtěli, pokud budete zvoleni, činit? No, uh, Jestli si dobře pamatujeme, tak Anglie, dokud uh, byla v Evropské unii, tak uh, byla tam zvolena uh, strana Nigla Faráže. Já si nepamatuju název tého strany. UKIP. A, ano, UKIP. Ano. A Dělali vlastně všechno proto, aby ukázali, jak je ta Evropská unie špatná, jaké dělá rozhodování a proč, z jakého důvodu. A velmi hezky to viděli i ty ostatní poslanci, ty europoslanci. A my, jsme, my přece nemůžeme nechat ty zločince, kteří se tam chtějí dostat, aby rozvrátili naši republiku z, ze strany Evropské unie a my už tady nebudeme mít potom žádné možnosti. Teď veškerá legislativa se přejímá z Evropské unie. To je strašné. Zatímco tady ve švýcarské ústavě je jasně napsáno, jasně se zde uvádí, tady ať dám ten předek, tady se zde jasně uvádí, že co neodpovídá, byť jsou to jenom bilaterální smlouvy, mezinárodní, co neodpovídá ústavě, je prostě neplatné. No, no. A jasně je to tady v té ústavě napsané. Kdežto my, my jsme tady jako otroci. Já už to jinak nevnímám. Já si pamatuju, jak jsem dělala na ministerstvu zdravotnictví, to bylo před 20 lety, a to byly jenom transpoziční tabulky. Evropská unie má tuhle, tenhle zákon a my dáváme tuhle, tenhle. A to bylo vlastně v době, kdy byl začátek s Evropskou hmm. unii. Dnes je to úplná tragédie. Je to, je to tak, 80% zhruba té legislativy máme nadiktováno z Bruselu, je to v podstatě tak, jak jsem říkal na začátku, jako kdybychom převzali německé, eh, německé zákony, protože jsou to Němci především a Francouzi, kdo diktují Bruselu, jaké tam vznikají zákony a nařízení. Já jsem mířil tím, když jsem se vás na to ptal, proč tam kandidujete, když chcete odejít z Evropské unie tak jsem se na to ptal, proto abyste mě řekla vlastně to, co jste mi řekla. Protože eh, myslím si, že mnoho lidí si stále myslí, že jsou to úplně zbytečné volby, ty do toho Evropského parlamentu. Eh, možná, a to se chci vás zeptat, jestli to cítíte podobně, že právě letos ty volby do Evropského parlamentu opravdu zbytečné už nejsou. jak, co byste vydělala, kdybyste se dostala do Evropského parlamentu? Byla byste Nigel Farážem, nebo byste se tam věnovala své profesi zdravotnické, nebo co byste, na co byste se tam chtěla zaměřit tak, abyste pomohla České republice? No, už jste to řekl, já, já jsem spíš odborník na to, na to zdravotnictví. A, a tam není ani zdravotnický výbor v Evropské unii. Hmm. Jak je to možné? Teď ještě v té covidí době vlastně se dělalo všechno proto, aby nějakým způsobem ten covidismus procházel přes celou Evropskou unii. A uvědomme si, ještě tady chci upozornit europoslanci, pokud se jenom zdrží hlasování, pro mě to znamená, že podporujou ty zločiny, které ta Evropská unie dělá například, že se zdržím kvůli migrace. No to znamená, že ji podpořím. A to je špatně. Takže my opravdu potřebujeme tam lidi, kteří nějakým způsobem řeknou, my jsme tady za Českou republiku. My tady budeme bojovat za Českou republiku a my si přejeme, aby, aby ta Evropská unie vlastně ani nebyla. A hlavně, abychom měli mezi sebou ty bilaterální vztahy abychom byli na té úrovni toho Švýcarska a můžeme to dávat jako příklad. Protože ten to Švýcarsko je opravdu velmi dobrý příkladem. Hmm. Co se týče všeho. I co se týče inflace. Tady mám taky další velmi hezký graf. Ten, ta vrchní inflace kolem 12% Evropská unie a Švýcarsko jenom 3% teď v, te, v tom krizovém období. Ono, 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 jak si řekl bych, že to jsou nepochybná fakta, co tady uvádíte, ale současně trošku také platí, že ono Švýcarsko má trošku jinou historii, než ji máme my. A že možná k některým věcem musíme sami dospět vlastními silami, prožít si je, strbovat se tím a tak dále. Nic, já to já jenom poznamenávám. Nicméně, co bych řekl, jako zcela zjevné. Jste už po druhé hovoříme před kamerami, proti proudu jste skvělý, sympatický člověk, odhodlaný, Děkuju. odhodlaný a jako opravdu řekl bych přemýšlející o naší zemi, je kardinální otázkou, řekl bych, nad kardinálními otázkami. Jak lidi jako vy opravdu dostat do té Velké politiky, řadu lidí obdobných tady vidíme před našimi kamerami a je to pořád stejná otázka. Nevidím jinou cestu, opět řeknu, než se opravdu už konečně zbavit toho ega a začít ty protestní a vlastenecké síly integrovat. Když se vám to podaří, jestli na to odpovědí. Vaši voliči už v těchto volbách nevím, to uvidíme. V každém případě jsem moc rád, že jste s námi byla a přeji vám hodně štěstí. Já taky moc děkuji ještě jednou za pozvání. Přeju všem voličům, aby se hodně dobře rozhodovali. My jsme tedy číslo 8, abych ještě upozornila. No. A opravdu, ten náš hlavní kandidát, ten líder kandidátky, je to velmi šikovný mladý muž, 42 roku, jazykově vybavený, stavební inženýr, byl i zastupitelem. Na Ostravsku a opravdu vždy byl fantasticky připravený, všechno si poctivě pročítal, aby, aby věděl, jak má reagovat, co dělat. Je to, já bych řekla, že on už je takový hotový politik. Uh -huh. jo, a byla bych moc ráda, kdyby se tam dostal, protože je, je schopen se vyjádřit a mluvit velmi hezky o tom, co, co by bylo třeba dělat a jak. Nadále si myslím, že my zůstaneme spíš Čechy než Švýcary. Ale to ano, to ano. Ale, a, že, a že ty vzory jsou jistě důležité, ale převzít je kompletně je vždycky velmi složité. Ale to už nechávám na úvahách našich, našich diváků, našich čtenářů. Ještě jednou díky, že jste s námi byla. Vy, vážení a milí přátelé, jste dostali opět další porci k úvaze. Myslím, že to bylo velmi zajímavé, že jsme sáhli trošku do jiného soudku té naší reality a hlavně uvažování o ní. Ehm, jako vždy snad mohu říct si, po, na závěr pouze jediné. Kež co nejdříve platí slova, písně Voskovce a Vericha v naší tradiční znělce. Když na